Naprosto čus lidi, jsem Konán, vítám vás u 5. dílu gameplay série na hru Destroy All Humans. Minule jsme bránili ty dvě věže před tou armádou, kde na nás vytasala tanky a pak dokonce mechy, pak jsme se dostali do oblasti 42, kde jsme zničili ten svůj talíř, aby ho nemuseli znova zkoumat a získavali naše technologie a pak jsme zlikvidovali jejich mutanty, aby je nemohli používat proti nám a to je tak všechno. Teďka jsme skončili opět v té oblasti, kde se musíme proplížit nevím kam, člověče. Takže jdeme na to, jsem nějaký posunutý. No já jsem to teďka řešil, protože když jsem moc vysoko, tak je to takové blbé, no. Takže jdeme na to. Jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu. Jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářů ve sekci pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a začneme. Začnem. Já jsem říkal, že pokaždé, že ta hra seká, to není pravda, já jsem se díval na videa a ono to jede ve skutečnosti úplně v pohodě. Jsme skončili tady. Jo vlastně, teďka víte, jak jsme minule byli hlavně v té základní Majesticu. Tak teďka se musíme dostat znova do té letecké základny, kde jsme byli první misi jako tady v té oblasti 42, kdy jsme tady byli poprvé, ano, tak jsem to myslel lidi. Akorát teďka se tam musíme dostat ne jako mimozemšťan, ale jako člověk, teda jako mimozemšťan utajený. Tak jdeme na to. Musím lítat pantem, kámo. Vy si to přečíst můžete, ale já se musím soustředit na hru a ještě na mluvení, takže to je horší. Aha, hezky, tady máme blbečka, aby jsme si vzali převlek a jdeme. Tak jdem. No doufejme, že se to nestane, protože to se stává velice často v téhle hře. Co jsem se díval, jsme v polovině a zbývá tak 2 hodiny. Já typu, že to bude tak ještě na 4 díly mým tempem. Tak jdem. Ach jo, v té rudé zóně to bude zase peklíčko. Jestli on jako vyleze z toho převleku, tak to bude pěkně napito. Aha. První problém. Vrata jsou zavřené a nikdo je neotvírá. Kurňa, hoši, otevřete tady mi. Prosím vás, hoši. Prosím vás, žádám vás slušně. No, hoši. Já potřebuji se dostat na naši základnu, na naši. Je tu problém. Brana se neotvírá z nějakou důvodu. Tak nic. Ach jo. Ano, mi ta hra ukazuje tady, ale když to prostě nejde, hele. To prostě nejde. Aha. Jo, takhle. Tak to je ono. Začal myslet, blbečku. Musím oficíry. Což je tenhle, ne? To není oficír. Tenhle vypadá jako velitel. Ne. To je jenom nějaký blb. Takzvaně. Tohle ale vypadá jako velitel. Vždyť má ten klobouk, ne? To mají vždycky poručíci, kapitáni, majoři. Ne? Tak proč mi to píše, že ne? Tak něco. Co ta žlutá zóna? To není Majestic, že ano? Já si myslím, že tady jako v téhle oblasti je ten oficír. Teda ti velitele. Tak to ta hra myslí totiž. A jo, tak tenhle to je. Tak ale proč ti minulí kloboučníci to nebyli? Vždyť jaký je rozdíl mezi nima? Nevím, jako, že vypadá úplně identicky, jak ten, ty dva kloboučníci předtím, jako člověče. A hra to prostě nepočítá, jako. A tenhle se taky nepočítá, chápeš to? A to je voják totiž, ten druhej. Proč furt pískáš, blbečku? Přestan pískat. Počkej, já udělám icko. On přestane pískat a zapomene, že má pískat, bude normálně se chovat, sleduj. Nepískej, prosím tě. Ale vidíte, změnil jsem chování, už začal chodit. Konečně přestal pískat, super. Kéž by to šlo i v realitě dělat s lidma. Vyřešilo by to spousty hádek a rozbrojů. Takhle jim na vteřinu vygumovat hlavu a oni si řeknou, já jsem se měl hádat?
Teda, co jsem měl dělat? Aha, a šel by dělat něco jiného. Počkej. To je žena? Ano, to je žena. Tupperware. Ano, to je nejvíc sexy anglické slovo. Co to znamená? To Tupperware, nebo jak to řekla? To ani nevím, co to znamená, člověče. Já kolikrát hraju nějaké hry v angličtině a kolikrát objevuju nové slova, člověče. Hodněkrát, jako. Ne. Tenhle to bude. Proč je tu karanténní zóna? Už to máme. Co teďka? Ale to příjemné osvěžení oproti minulým misím, kdy jsem to tady totálně rubal, které masakroval. Aha, a to se mám dostat jako na tu budovu a jak jako? Aha, jasně. Počkej, já se musím dobít. Děkuji. To je ten stejný chlapek, ne? Jak tady jsou ty bedny, kámo. Chtěl jsem zkusit takovou Souls hru, jmenuje se to Hellpoint. Hellpoint. Ale jako, no nevím, jako lidi. Dostal jsem se jenom k prvnímu bossovi a radši jsem to rychle vypnul, protože vím, že bych dostal bídu. Isn't ready yet. The X13 was working just fine in the trials last week. There have been a few hiccups. Hiccups. Armquist is headed here right now to see this thing fly. Are you telling me it can't? We've had some setbacks. I'll give you a setback. I'm gonna bring your whole goddamn agency up on charges. This is gross incompetence. Save it. Why don't you show your guests the nuke instead? I didn't pay $40 million to see another goddamn nuclear test. I paid to see the best goddamn fighter plane ever built. Ah, screw it. I'm going down to Sector 13 myself and find out what the hell's going on. General. You don't need to go to Sector 13. The test flight will go ahead as planned. What? A second ago you said the X-13 wouldn't fly. I said it wasn't ready, but it will be. Your demonstration will go on as scheduled. Trust us. We're the government. To byl zase dialog, kámo. Skenovat generála Hickse. On chtěl letadlo a oni mu nabízeli atomovku, jsem pochopil. A že to bude připravené na test, to letadlo. Co jsem pochopil, sabotovat projekt X-13. Počkej, jak se řekne anglicky 13? 13. X-13. Sabotovat X-13 project. We must eliminate them discreetly. Do try to avoid attracting attention. Hey, neříkej mi, že to je ta... Počkej, co to je? Způsobit barbecue incident, teda nehodu. Nalákat vědce do minového pole. Hodit krabici na vědce. OK. Proč mám dělat také blbiny? Proč mám dělat také blbiny? Lidi, proč jako? OK, tak to byla ta mina. Proč ten blbeček je v minovém poli? Kamo, já jsem se normálně zrekl jak prase teďka. Jak prase. Počkej, jestli tady je mina, tak já ho na to nalákám. Ne. Easy peasy, tady tenhle vedejšak. Aha, tady jsou tři věci. A tady u každého věce mám udělal nějaký jako vedlejšak. Tady to bylo, že ho mám nalákat do miny. U toho to bude bedna. A u toho druhého to bude asi grilovačka, jestli to chápu dobře. Neříkej mi, že to je ta mise, kterou recenzent psal, že byla největší pakárna, že si musíš jako nějak chránit atomovku. A že to je těžké jak prase. Protože ji nějak jako kradeš a musíš ji odvést a oni na tebe útočí nebo co. Aha, vidím, počkej. Jo, hle. Jo, vidím. Boom. Ach jo! Ten blbeček odletěl až ke mně. Takže vy napadá na mě, čověče.
A takhle to vypadá jak nehoda, že prostě blbnul s grillem a blbě ho jakoby nastavil a vybouchl, no. Protože já jsem to udělal telepaticky, já u toho nebyl. Protože u lidském světě to musíš udělat jako, že musíš být u toho, u té nádrže, aby se něco dělalo, jako, ale já jsem mimozemšťan, co umí telepatii, takže já to můžu udělat dálkově, což oni ani neví, jakože já to umím. Teda oni to ví asi. A jo, vidíte tu bednu, to musím schodit. Hej, jak, jako ty vedlejšaky působily jako hrozně složitě, jako z toho popisu. Ale když je vidím prostě u těch věců, tak to padá jako easy věc, jako nakonec. Tak jdem. No, ale jak to mám schodit? Jo, takhle. A Safra. Ten blbeček. A Safra. Ach jo! Viděli jste, co teďka ten vidět udělal? On vůbec si neřekl, co tady dělá ta bedna? Ne, on jde do té bedny, jak blbeček, jako. Škoda, no. Jenže víte, co je blbý, že ho nemám jak zabít teďka. Já bych potřeboval ho... Já jsem to prostě pokazil. Teďka to musím dělat celé znova. No víte jak, protože já jsem měl počkat, až on je pod tou bednou. A... Bum! A rozsmelcovan na kusy, no. Ale takhle to nejde, protože... A vy se nejlepší, že on je totální, totální blbeček, ale tady je prostě ta bedna a on jde do té bedny jak totální tupá... Jasně, kámo. Ještě, že ta hra je parodie a těžká, protože kdyby to byla realistická hra, tak bych nechápal, co se jako děje. Proč to jako se děje. Počkej, musíme ho nalákat na tu výbušninu. Bohužel jiná možnost není. Tenhle úkol jsem totálně pokazil. Co se dá dělat? Počkej. Ne! Ne. Počkej. Takhle. On jde, moc je blízko u mě. On, já mu nemůžu dát žádný rozkaz, jako. Ach jo. Jim nepřijde divné, že ten vědec jde za mnou? Nevím, počkej. Já udělám tohle. Tohle. Teď. Bohužel no. Musel jsem improvizovat. Kurňa, já se potřebuji dobít. Tak jdem. Jim nepřijde divně, že ten chlap si jde pryč, jako? Že může být podezřelý z té vraždy? Teda z toho, co se tam stalo, chápete, ne? No jo, oni jsou tupí jak polena, já zapomněl. Kurňa! Hlen, člověče, já mám COVID-19 nebo co, kurňa? Taky hlen, kámo, normálně. Ze mě vyšel teďka úplně. Doufám, že jste neslyšeli. Já jsem to naštěstí mutnul. A ten zvuk, jak jsem to udělal. Za to se omlouvám, ale bohužel to dělá tělo. Já to neovlivním. A to mám jako zničit, aniž bych... To mám jako masakrovat? Zase? A nemůžu to udělat jako potají? Nějak jako? Jako chápete, ne? Třeba takhle, hele, sleduj. Aha, já nemůžu používat telekinezy. Já mám ničit jakoby ten majetek, že ano? To je blbý. No jedním sudem nic neudělám, jako. Já nechci být mimozemšťan teďka, jako upřímně. Ach jo. Ach jo. A tam je ten dron. Takže stejně se musíme stát mimozemšťanem. Já nechci zrovna, já to chci udělat nějak jako... Jako tak potají. Víte, jak jsme ty věci zabili, tak proč ne jako... I tohle. Ale tak když já nemůžu ani používat telekinezi. Nemůžu. Počkej. Já udělám tohle třeba. Budu ovládat lidem mozky, hele. Taneček. Ale já nemám zabíjet lidi, já mám zabíjet jejich vozidla. Teda ničit jejich majetek. Třeba tady ty bedny. Aha, tak jejich bedny ne.
Tak prostě něco. Asi třeba vozidla, ale to nejde, člověče, to je nastavené tak, že to prostě nejde. Tak jdeme. Bohužel. Bohužel no. Bohužel než bez masakru to nepůjde no. Sami jste viděli, že to nejde. A když prostě zničím nějaký sud, který má zničit bednu, tak sud se zničí, chlapa to zabije, ale krabice jsou netknuté. Takže bohužel no. A už mi ta paprškomen připadá docela výkonnej. Aha. Ale tank. A žít sem, misi. To potřebuje jako dvě střely, jako tady tahle zbraň, aby to zničilo tank. Děláš si srandu, ne? To je moc, člověče. Už má krypto tak nekvalitní zbraně. Počkej, já mám jít už do hangáru? Já jsem si ani nevšiml, že ten úkol je splněný. A ještě to na časovku. Kurňa. Kéž by uměl běžet, ten jetpack je pěkně slaboučkej. Teda má malou výdrž, tak jsem to myslel. No, tak nic. Počkej, že zabíjal korejské vesničany, tak mi tak ho nemůžu vyděsit. A jak to jako souvisí s tím mimozemšťanem? Že je tak drsnej, že ho nevyděsí ani mimozemšťan, když zabíjal korejské vesničany? OK, tak proč by ne? Počkej, takhle ne. Aha, no takhle. Aha, jo, tohle. Easy. A oni si tady dělají vlastní talíř, tak v tom seriálu projekt Modrá kniha, kde normálně americká armáda udělala takový talíř normálně, ale pak se to neřešilo v tom seriálu. A to je úplně to samé, kámo. Tam to měli taky takové zařízení, ale mám pocit, že si to postavili sami, jak přesně jak tady, no. Make it good. We've had a breach. Small word for a big problem. Somebody got past the guards, snuck into Hangar 12 and wrecked the place. Our little gray visitor? Looks that way. Which means you didn't catch it. We came pretty close. Close doesn't count, Agent. The second it sets foot on base, I want it captured. And don't tell Armquist. We don't need any more help from the military. Call me when you've got it. Whatever you say. OK, takže to bychom měli. No tak to jsem pokazil, no. Cože? Aha, takže za to může, jasně, nějaký experiment s palivem. Jasně, to je pravda, no. A já jsem pochopil, že hlavní zaprak je asi ten šéf toho Majesticu normálně. Takový ten chlap, co byl v jedné scéně v té masce, nebo co to měl, a klobouku. Ve dvojce hlavní zaprak není ani člověk. Což by jako člověk čekal, že bude taky, když jsi mimozemšťan a lidi jsou nepřátelé, tak ne, tam je prý hlavní nepřítel nezaporak nějaký ten od krypta nějaký kamarád nebo nějak tak, prostě nějaký furon, no. Ty, ale když je ta webka takhle nakřivo, tak je to taky napitel. Aha. Kdyby to byl stream, tak by to bylo lepší, takhle byste mi napsali, že to je napitel. To je škoda. Ach jo, chci
A budeme vylepšovat nic. Nic. To už je čtvrtá mise v řadě, co je v oblasti 54, 42. Kámo, to je to s tím atom, s tou atomovkou. Och jo. Já vím, co to je přesně. To, co psal recenzen, že ta hra má blbou obtížnost, že většinou dobu je to lehké, ale někdy jsou tam prostě takové totální jakoby místa, kde je to úplně těžké jak prase, tak to je asi zrovna ten moment. To asi musíte prostě ukrát atomovku a chránit ji a nějaký, nevím, uvidíme. Ale prý je to těžký jak prase, asi něco jak ty dvě věže. General Armquist, good of you to come. Thought you might be too busy running damage control out in California. Never too busy to watch the Air Force fall flat on its face, Jack. Corporal Patterson, let's show our guests what this bottle rocket can do. Vertical takeoff and landing! How do you like them, Apple? That's it? That's your ultimate weapon? Patterson! Get over there and tell McGillicuddy to get that bird in the air right this second, or he's gonna be testing go-karts for the next 20 years! $40 million for that? Tak snaha byla, no, ale umřelo to krásně. Tady napsali, že... Aha, jasně, no, hezké. No teďka přistanem. To je ten chlápek, ten, co nás chtěl právě zničit v Kalifornii při branění těch dvou věží, nás chtěl prostě zlikvidovat, ale nepovedlo se mu to. Co mám dělat, mám se jako zase být jako člověk, nebo co? Zase? Ach jo. Dosáhnout testovací, teda palební, jakoby, jak se to říká, zóny, nebo jak se to jmenuje. Nespíš testovací zóny. No, asi stíhneme ještě tohle misi, protože ta minule byla dlouhá. Jakmile ta mise je o tom, že musíte být jako v utajení, tak je to na dlouho, no. Aha, jak minule, tady hezky takhle. Jak ještě hodně, jak ještě... Tak hezky stojí, hele, aby jako prostě jste, a on čůral, on nestal takhle schválně a tupil do toho kamene, on čůral, tak to jo, no, aspoň je to logicky vysvětlené, ne, když prostě tak stojí a kouká někam do kamene, člověk si říká, on je tak tupej, počkej, potřebuji se dobít, takže stejný způsob jak minulý level, ne, co jsem tu teďka udělal? Aha, já jsem si vzal munici. Víte, co je divné, že lidem vůbec nepřišlo, že jsem tady udělal nějakou podobnou věc, no. Co teďka? A jak ho mám hypnotizovat Ečkem? Tak jdem. Eskortovat nukleární zařízení do základny. Mhm. A jako jak jako. Takže on to nechrání jakoby, že by musel všechny střílet, ale jiným způsobem. A v čem je to jako recenzent, pane recenzente, pekelné? No to zajímalo jako upřímně. Vypadám tak podezřelý, když prostě nějaký chlap běží kolem té, vedle té toho vozidla s atomovkou. OK. Vývojářem se to někdy baguje, blbě. Aha.
Proč na to střílí? No asi to je tak, jak jsem si myslel já. Protože hele, upřímně. Jo, je to ta mise, lidi, je to ta mise. A nepočká, proč nepočká? Proč prostě nepočká? On prostě nepočká, kámo. Takže to je bohužel tak, jak jsem si myslel. Omlouvám se, pane recenzente, beru to nazpátek. Měl jsem zabít vojáky pomocí kráv, ale na to není čas, jako. Já to myslím, chci udělat nejlépe, jako. No ale recenzento, počkejte lidi, já jsem zapomněl, že zrovna konkrétně ten recenzento hrál na Xbox One, takže to hrál na gamepadu. Ale ono to je víceméně jedno, protože... Tak si dej tu správnou zbraň! Tak jo. Ono to asi stejně nedám na poprvé, co? Nedám, no. Ach jo. Proč se na to střílí? To jako nesmělo jet teďka? Asi nebyl rozkaz, aby to jelo. Takže oni to považují, že v tom je terorista. Nebo někdo tak. Jakože prostě neřekl generál, teďka máte vést tu atomovku, hoši. Chápete, ne? No, recenzent to hrál na Xbox One, no. X. A ten se ani už neprodával, lidi. No! Jsem tak blbej! Hej, ale to auto najednou začalo stát, proč? Jako, kdy jsou krávy, jedeš? Tak jako když je výživočích, tak neje... Tak jako nejedeš, jako? A když jsou kameny, tak nejedeš? Je blbej? Je blbej, ten chlap? Přece když jsou kameny, tak... Aha, no vlastně... Když jsou kameny, tak i když je živočík, tak máš stát. A ne, že prostě krávy přejedeš a... Kameny ne. Co to je za logiku? Tak jo. Představ si, kdyby do toho střelil tank, jako. Docházejí na boje. To je blbý. Až se jsou hrozně otravní někteří tady. Blbeček. Jdeme. OK, co to jako má bejt? Jaké miny? Prostě miny, že ano? A jak je poznám? Proč je to tady zaminované? To nedám na poprvé. To nedám prostě. Zabíjet vojáky pomoc, už to zničili. A dostal jsem se daleko, mě by zajímalo, kam se recenzent dostal poprvé daleko. Ne, to je ještě, že jsem četl tu recenzi, aspoň jsem se psychicky připravil na tuhle misi. Počkej, on, ale jako pane recenzente, ale já jsem myslel, že jste to myslel tak, že celé to musíte dělat znovu, jako tu část. A ne, že se to průběžně checkmontuje. To je jako... Ono to je víceméně jedno, protože tady ta raketa to úplně ubíde. Aha, tam je blbeček s raketometem. To já nevím, ale totiž. Já jsem měl zabíjet vojáky pomocí kamenu a já mám na to jako čas, hro? Já na to mám jako čas, jako? Na to, abych jako je zabíjel kamenama, když tady řeším... Tam je blbeček s raketometem. Nemůže se aspoň v tom checkpointu to vozidlo dobít, ale to bych chtěl moc. Hele, po voní hře typuju, že jste prostě... Řeknu vám to takhle. Já si myslím, že po voní hře to bylo tak, že tam nebyly žádné checkpointy. A když jste prostě umřeli, museli jste to dělat celé znova od té základny. Chápeš, ne? Protože to tak ve hrách bylo, jako na PlayStation 2. Tyhle otravné prvky. Já mám blbé zbraně úplně. Super, to než vystřeli. Kde ten blb? Konečně zemřel. Jenže tam je další, tam je taky blbeček, co to má taky. Blbe, že ono to tady přijede a má to tak, takhle života. No sami to vidíte, no. Ale že to je prostě totálně napítel. A tam nějaký frajer, co vystřelí raketometem. A já to nestihnu prostě. Aha. Je to tady, no. To je takový asi kritický bod, kdy to fakt nejde dát, no. Ono by to šlo dát, kdyby to mělo více života, jako, ono to nemá, jako. Ale taky problém, že ty miny jsou docela oprost, jako, mě by zajímalo, jak je ta trasa ještě dlouhá, jako. Jestli jsme ve tři čtvrtině, v polovině, ve čtvrtině teprve. No taky zemři. Ty kámo, viděl jsi, jak jsem vykryl tu raketu pomocí toho chlapa. LOL. Akorát, že v reálu by ho to roztrhala, ta raketa na kusy, nebo jak Last of Us 2.
Musíme ty miny likvidovat. Jenže já chci zlikvidovat ty miny a zároveň je zabíjet těma minoma. Ty vojáky, chápeš, ne? Ale to jako nejde obojí. Hej, kde je ten raketomečník? No, zemři! Zemři! Tady je ten debi. Řekl jsem debi. Debi. Jsem řekl debi. Debi jsem řekl. To neplatí. To neplatí. To neplatí, korektoři. To vůbec nemá život, kámo. Kámo. My jsme téměř tak jako na konci. Debi jsem řekl. Debi. To je místo té nadavky. Debi budu říkat. Debi má nádherné prsa. Hezky do ruky. No. Ne. To je peklo, no. To je peklo tohle. Je problém, že tady nemůžete dát easy, normal, hard. To nejde. V některých hrách to nešlo, no. Nevím proč. V Souls hrách to většinou nejde. A v tom Hellpointu, co jsem zkoušel, to nejde taky. Ne! Pusty. No, no, a teď tady! No, Herrgott! Pana Maria. Zabil se sám minou, blbeček. Tak tupej byl. Jdeme. Nikdo je vzadu! To se... Počkej. Počkej! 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 Ne, střílejte do toho, máte zákaz! Zákaz střílení do toho! Zákaz! Přísný zákaz! Na ty miny je lepší tohle. Už je kousíček, kámo. Velký... Tak! Co to zničilo? No, vidím, že to asi bude jenom dvě mise, no. Kámo! A už cítím tu frustraci jak na u her, co byly na PlayStationu 2. Taková ta klasická frustrace. S čím ty hry to prodlužovalo. Což je třeba tohle. No! On žije. On prostě žije. Kde je ten... Debi. Debi. Asi mrtvý. Debi. Budu říkat debi. Debi. Tady zbraně docela napítel jako proti těm minám. Tam je ten blbeček, sleduj. Ano, to tam nemá dostřel, mě svědí vlasy. Mě svědí vlasy. Musíme počkat, odminovat to tady. A tady o to blba taky. Tady to blba taky. Ne, stůj! Já budu stát u toho a tím pádem nemůže jet. Aha, to jsem neviděl. Hele, takhle. A já to tak pomalu budu čistit. Jeď! Jeď. Takhle to budu postupně čistit, sleduj. No, stůj, stůj, nejeď, on jede skrz texturu, teda mě. Nejeď, máš zákaz. Tady je zákaz, jako, jízdy. Zákaz, stůj, stůj. Zákaz jízdy. Teď jeď, jeď. A zákaz. Zákaz. Jeď. Jeď. Zákaz. Stůj! Proč najednou zastaví a když jsem mu měl centimetr, tak mě normálně na ferovku přejede? Už jsme u té základny. Stůj! Jeď! Stůj! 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 Já jsem ten vedlejšek splnil s těma minama, aspoň něco. Jeď! Stůj, tam je nějaký blb! Stůj! Stůj! Jaký to má dosah? Pěkně napítal. Nestřelej to. Stůj! Zákaz jízdy. Ta zbraň tam nedostřelí, co? Nedostřelí. To jsem neviděl, že to jde takhle blokovat. Protože to snižuje obtížnost, protože takhle ovládáte, jestli má jet nebo nemá. Stůj! Říkal jsem stůj! Stůj! Zákaz jízdy. Tam je plno frajerů, kámo. A on pojede, že jo? Jak blb. A ty moje blbovské furonské zbraně mají mizerný dostřel. Stůj! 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 Přestan troubit! Au! No! No! Čištění, čištěníčko! Au, au! Ne!
Stůj! Kurňa, musí se furt vybíjet. Jediná užitečná zbraň pořádná. Analní sonda je v tomhle případě totálně k ničemu. A ta druhá je užitečná, ale je vybitá. Otevřít bránu. Ne! Au! Nějaký blb. To, co to je? Na to je munice, já jsem myslel, že to je nějaká dimenzní trhlina. To není celé? To není celé? Asi ne. Mlč! Ty jsi nepřítel? Jsi nepřítel? Ne, ty jsi jenom blb. Co tu stojí? Stůj! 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 Ne, on jede! On prostě jede! A už to zničili. Oni to zničili. Já jsem říkal stůj a on jede. Kámo, já už myslel, že to je konec. A teď se znova u těch kamenů, že jo? Fuj. Až se trochu dobili to vozidlo. Kámo, to je zatím nejtěžší mise, kámo. To je nejtěžší mise, kámo, zatím. Recenze měl kurňa pravdu. Aspoň někdy ta recenze má pravdu. Jediná užitečná zbraň a většině si to vybíjí. A to ti dobíjejí jako munici. Tak to rozhodně původní hře nebylo. Tam si myslím, že jsem to musel dělat celé znova od té základny, kámo. To by muselo být peklo v té původní hře. Tak ale kámo, on jede jak blbeček, oni do něho střílejí. Kdyby stál, kdyby prostě stál. Já to nestíhám, kámo. Ty jsi jak terč. Stůj! Tak nestůj. Jeď jak chceš, blbečku. Tak nic. Ne! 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 Jeď! Proč zastavil? Proč najednou zastavuje kvůli jednomu blbovi? Proč ho prostě nepřejede? Nevím. Kámo, tam je blbeček, ale místo, aby ho přijel, tak tam čeká. Ale když tam byly prostě kameny, tak zastavil. Jako chápeš to? Jako chápu. Ale prostě on přejede krávy, ale kameny nepřejede a lidi taky ne. Tak proč jako ty krávy jako chtěl přejet, jako blbeček. Kdyby on stál, já bych je tady vykostil. Tak když jeho musím dohnat totiž, ale stůj! Zákaz jízdy. Je to moc nebezpečné a kapitalistické. Já jsem terč teďka vlastně, místo něho. Oni střílí do něho, do mě teď, a to je dobře. Umři, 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 měl jsem mi vylepšené zbraně, tak bych to dával lépe. Teď umřu já místo něho. Ale oni už jsou téměř všichni mrtví, naštěstí. No, stůj, zákaz jízdy. Kam on je stejně ubitej, jak kdyby... Ukaž, co umíš, kámo. Jak ty mám ukázat, co umíš, když hodíš granát a mě to zabije? Blbeček. Rudý útok. Ano, to je ve skutečnosti útok komunistů, tady tenhle mimozemšťan. Komunisti nemají atomovky, tak je kradou už. Tak jsou zoufali. Že kradou atomovky. Sice nevím, proč by to dělali, ale asi jsou tak zoufali. To nejde, kámo. Buď budu palit do mě, nebo do něho. Kámo, proč je to ještě v té základně? Asi to musí doletět až k té letištní ploše, nebo co? Kámo, kdyby ta zbraň byla výkonnější. Jako, je zabije na 3 rány, ale to je málo. To kdyby to bylo na ránu. To je prostě málo, jako kámo. A on nejede. Jakmile já se pohnu, on jede. I když nemá. Což je blbý, no. Napítal to je. Jenže všichni jsou tady totální killeři teďka. Stůj, prosím tě už. Stůj. Ne, granát. Jaký blbeček to hazí granáty a si je strčí do zadku. Ta zachrana to je mord, kámo, to je rakovina. Ten mi dal headshot, kámo, konečně se trefil do toho mimozemšťana přímo do hlavy, kámo. Ano, jenže když to pojede, tak to bude prostě, to vybuchne. Ach jo. Mě by zajímalo, jak ten, co ten, má ten průchod to dál jako kámo. Protože obtížno, na easy si to dát nemohl, protože easy to neexistuje. Stůj!
Stůj prostě! Stůj! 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 On jede! On prostě jede! Zajímavé, že granáty mu nic nedělají. Stůj! On jede! On zase jede! Jak blb, blb! Takhle je to napítal, protože oni střelili do něho. To už jsem říkal, že? Ale pro osvěžení. Paměti. To nejde prostě. To je totální peklo, tahle mise. To je definice misi, teda to je prostě definice, jak byly ty hry těžké. Tenkrát. A já jsem na ně musel mít nervy. Zas hele, granát. Jak blbeček. Jak prostě blbej granát úplně. Jdem! Jeď! Prostě jeď, kámo, prostě jeď! Prostě dej to na max! Jinak to nikdy neuděláme. Otravné. Kámo, jestli ten tank střílí, tak je tak to je konec prostě. To je totální konec. Už jsme tady. A tady čeká celá ekipa. Blbečku. No. Kde je? Proč jede takhle? Proč to furt není konec? On musí zajet až do hangaru nebo co? Já nevím, já to netuším. Najednou zastavuje kvůli mě. Bože, to je peklo, to je jediná mise, co bych nechtěl opakovat, jako upřímně, bych to hrál znova. Protože to je peklo. Ještě to musím aktivovat? Pane bože. Jak? A už to už to nemají jak zničit, dař bůh. Dař bůh! Cože, já to ještě musím bránit? Pane bože. A není napsané, ale víte, co je zajímavé? Není napsané, že to má nějaký, jakoby, jak bych vám to řekl. Prostě tam není napsané, že to má nějaký, jakoby, život, nebo health bar. Ta atomovka už nemá. To je jak teďka u těch věží, ale ty věži měly health bar, jakože je mohli zničit. A tady prostě není žádná linka na to zničení, vidíte to? Já nevidím nic. Takže jediné co, jasně, takže teďka na mě budu útočit a musím 3 minuty čekat, než atomovka se odpálí. No, ej, já jsem fakt posunutý. Já jsem, kdy jsem totálně posunutý. Zabít vojaky, si vojaky použitím rakety, jasně, no. Na to mám čas, jako. Jo, to se naplňuje, jasně, chápu, no. Než to vybuchne. Aha! Jasně, to ukazuje jinou linku, to ukazuje, že to deaktivujou. Tak teďka je to vlastně misní verze Counter-Strikeu. Já jsem terorista a oni jsou policisti, co to chtějí deaktivovat. Přesně tak, no. Ale mám pocit, že to je poslední mise v téhle oblasti, protože jako, když my to odpalíme, tak celá oblast jde do kopru, jako. No ale takhle jsme to už měli tak 5 misí, takže na čase se posunout. Ne! Měl jsem tím zabíjet vojáky, ne sebe. Ne! Jsem snad Neo, nebo nevím kdo. Typu, že recenzent tím, že to hrál na gamepadu, trpěl víc, protože mi pomáhá myš. Mířením pomáhá. Ne! Zákaz! Raket. Hele, sleduj. No to nezabilo. Blba. Ta poslední zbraň je fakt napítal, jako to je totální zbytečná zbraň, jako slaboučka jak prase. Kdyby aspoň se aktivovala během vteřiny. Ale no tak, že jsem to mohl na poprvé, kdo to deaktivoval? Já jsem si ani nevšiml, kdo tam byl? Tam nikdo byl, kámo? Že tam nikdo nebyl u toho? Nevím. No, další mise už dělat nebudeme, no. Protože tahle mise je zatím nejdelší, protože je nejvíc na nervy. Čekal jsem, že uděláme aspoň 3. Teda myslel jsem si to. Ale tahle mise je zatím totální peklo, jako. Hruza, jako. Ještě, že to má ty checkpointy.
Jak najednou se tu připlížili, úplně tady tak lurkovali, kámo. Tady tomu deaktivátoru, teda aktivátoru, tomu spínači teda. Abych byl přesnější. Já točím, mi mozek furt říká, že chráním vlastně to vozidlo, teda vlastně to atomovku, jenže já chráním vlastně tady ten spínač hlavně především. Ty kámo, kde se bere tolik chlapů jako? Stejný chlapů. Tahle zbraň má jedinou výhodu, že to prostě hituje více nepřátel jako, jinak je to dost slabá jako. Tohle je fakt napitá zbraň, kdyby to aspoň vystřelilo okamžitě, ono to nevystřeluje. I ty lidské rakety jsou účinnější. Proč mám pocit, že lidské zbraně jsou tady účinnější poškozením, než prostě jeho? To by mělo být opačně. A dám disco. Nebo taky ne, protože někdo odpalil raketu. Oni se sebevraždí, jak ti, jak se to říká, promiňte, jak ti z bratrstva not, ta sebevražedná jednotka. Ne, jak ti z toho seriusám. Jsou bez hlavy a mají, nemají hlavu, mají místo rukou takové bombičky. Teďka umřu, kámo. Ne! Největší mor? Ty rakety! Kolik vytáhli raketometu na mě, kámo? Kolik těch raketometů mají ve skladu? Asi hodně. Musím čekat, až se to dobije. Hele, nějaký blbeček. Tu lurkoval, až se dostal k tomu. Se plížel, ale lurkoval mi připadá, že je lepší slovo. Že víc vystihuje situaci totiž. Nazdar, hezky na hromadu hoši. Vymizíte, že ano? To není jak v Ghostu, kde prostě... Ne, jak Vlas a zde prostě zůstávali na zemi ležet. Aha, jasně. Další lurkéři. A další blbeček s raketou. Hele, je... Sleduj. Ach jo, tak nic. Ten vedlejšek nesplním! On tu vůbec jako tu... Mám jít pryč. A kde? Já jsem si říkal, že má asi utéct, protože... Já jsem si říkal, on bude jako do té... do přesně 0 sekund přijmout té atomovky, že ho to zabije. Ano a jak? Když jsem pomalý jak prase, kámo, a nemám běh. A ten jetpack je taky pomalý. Budu mi pronásledovat? Ne. Tak to deaktivujte, blbečkové. Najednou to nedeaktivuju. Hej kámo, on jde pomalu jak blbeček. Furt oni neumí jako běhat, nebo co? Konec tady této rakoviny. Aha, takže za to... Aha, jasně. Továrna na vojenské vlajky vybuchla, jasně. To opravdu byla továrna na vojenské vlajky, hro. No a to je taky konec dílu, protože další... bude buvina jak dlouho. They're not leaving, they're regrouping. Everything's under control. Really? So the airfield hasn't been destroyed by one of our own nukes? It's that commie spy from Santa Modesta. He got in somehow, messed with one of our experiments. Don't worry, I'll catch him. That's what you said in Santa Modesta. Frankly, General, I'm beginning to question your resolve. Oh, I'm resolved, all right. That explosion was meant to take me out. You're saying this communist spy has a personal vendetta against you? Maybe you don't get the mindset we're up against. No, no, General. I'm taking you very seriously. The President should hear this. Get back to Capital City. I don't take orders from you. In this matter, I speak for the President. You know that. Oh, Majestic. To není konec, já už myslím, že konec toho filmečku. Taky jeden z prvních vrtulníků, člověče. A ta oblast je přece zničená atomovkou, tak je tam radiace, ne, jako? To je divný.
To není jako konec té mise? To si děláš srandu, ne? A jo, je. Fuj. Jo, víte, jak bylo těžké zabíjet. To nešlo, když jsem prostě je chránil. Jako u toho posledního s těma raketama to šlo udělat. Miny jo, to jste viděli, ale jako ten zbytek. Na to prostě nebyl čas, takzvaně. Ty kámo, to byla hrozná mise. No, já si něco vylepším, mám toho hodně. Já bych dal na max tohle. Ne, dám tohle. Kapacitu. A už nic nemám, super no. Možná anální sondu, ne štíty, počkej, štíty mám už na max? To ani nejde poznat jako. Nevím, do čeho bych to strčil. Do deše? Asi no. Další mise asi bude v jiné oblasti. Ne, v Santa Modesta. To uvidíte příště, no, protože já to ukončím tady, překvapivě. Protože už na to nemám nervy po té misi. Takže vám děkuji za zhlédnutí. Počkej, já se musím zvětšit. Já děkuji Ježíši. Já jsem fakt na křivo. Já jsem opravdu na křivo. Aha, jasně. Takže jak mám být, jo. Takže vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu. Jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářů ve sekci pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a naprosto nazdar lidi.